Takže čaute lidi, já jsem Met11 a vítám vás u takového, ukážeme vám prostě s mým taťkou loď Weekend 700. Takhle jinak vypadá zepředu. Teď vidíte tamhle u té špičky ten proud, to je příďový motor. Tamhle je vejfuk vzadu, tamhle ho vidíte. Takhle vidíte, jak fluše ještě z jiného pohledu tu vodu ten vejfuk. Takhle vypadá. Tady je takhle vepředu čeleň s kotvou, protože když to nemá ten čeleň, tak se nedá na tu špičku skoro nalézt. Takhle ho máte ještě jednou zepředu. Takhle. Jak jste si asi všimli, tak to teprve teď začalo pořádně zatáčet, protože to má hřídel a ne zetnohu, takže to zatáčí víc na jednu stranu. To přiblížím. Takhle stan si tam taky objednáte. Takhle vidíte, jak před sebou hrne trochu tu vodu. Tady máte ještě jedno. Takhle, když přidá, to vypadá. I docela řve. Tam vidíte tu obrovskou vlnu na té špičce. Dělá i docela velký vlny, když jede na plný plyn. Ale tomu už moc žere, takže je to celkem blbý. A má to asi za motor Mercruiser Cummins. Jo, 160 koní. Takže na takovouhle obludu je to celkem asi málo. Zepředu takhle vypadá jako nějaká kachna trochu. Má asi 7,5 metru nebo skoro 8. Má příďový motor, protože se s tím normálně jinak potom nedá couvat. Je nově natřený, takže je celkem hezký. Tak. Takhle vypadá vnitřek. Takhle vypadá zezadu. Tady takhle fendry. Kotva. Fendry zase. Tady je držák na přídavný motor. Schůdky. Tady vidíte, že teda taky moc nezatáčí. Teď zatáčí doleva a zatáčí se fakt malinko. Pak je tu takhle ve prostřed stoleček. Tady jsou kaslíky, tamhle, i tady a i tady je velký. A tuto už bude konec ze všeho videa. Takže ahoj.